Videjko si nemůžete ujít, protože my budeme čistit lepesy. Můžeme jít na to. Budeme jinak, já si dám tady takhle bokem lepese. Mám nový lepese. Je to Eastercat a počkejte, ještě tam jdu. A dejte si tady takový kapesník. Ano. A pak si tady takhle dejte vodu. Kousek jenom třeba. Tohle a tohle. Tohle všechno budeme potřebovat. A první, co uděláme, je voda. A vodu nejdřív budeme poslat to, že vy si to prostě tady takhle namočíte. Vyjdu. Takhle prostě. Potrně. Tak, to máte, jak to vytáhnete. Vylámete to takhle. A tak. A pak to ukážu. Dělejte to touto stranou, tady tohle žlutou, aby se vám když tak tady tohleto stranou škodilo lepese. Tak je tak, jo. Já mám tady lepese a dávejte si pozor na špětky. Špětky jsou velký svině. Tak a pak hezky prostě se takhle čistíte. Tak, hezky. Máte takovýho pak lesklýho. No a další věc, tohle byla jedna věc. A druhá věc bude to, že si vezmete párátko. Já se vemu. Čekat, se vemu tady. Jméno párátko. Darmo. Tak. Máme na párátku. A jak víte, že ty špětky jsou fakt velký svině. Jo. Ty se dostanou všude. Takže hezky takhle ty špětky dáte pryč, prostě tím párátkem. Prostě a dávajte si pozor, že máte náušnice. Tak. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud se můžete dát like, odběr, komentář, jenom schlídnutí malý a ahoj!